Koni otočte! Dave! Hej, Dave! Pomohu, pomohu, hej! Jo, spíš pomohu, vole! Nyní, dobré! Drž se a opratí! Kompo, jak cít! Drž se! Hej, a věřte, co stáří? Že já jsem svou spadl vyčuraci, já to se do trojky potřebuji, vole! Hej, Dave, je to moderní? Leňo! Hej, Dimo, aspoň mě podrží, já chci jít pešku. Jezdí, ne? Já ho jdu jednu po prdeli, Dave. Hej, Dimo, ber, oprát tě, ber. Usek aspoň. Jak ve westernu. Je to mám volán,